Hej, na kveplej, pojď kvěk, poprosím, na kveplej nie, nedostane nikdo nikdy, hej, čo je teba do... A vajde, ulufajem kamerom, Pojď ke mně, brácho, pojď ke mně. Jo, moment, já bych jeden bych věděl. Jirka je dobrý zpěvák. Ne. Tak, to byl vtip. Ježiš, on se dusí. A já strašně dusím, pomoc! Ježiš Maria. Kámo, Jirko, tohle jsi nedropnul, hej. Tohle jsi neřekl, kámo. Ale jsem zabil streamer na přímém přenosu. To snad není možný, ha! 2 roky jezdím bez nehod. S větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Moudrý kraprin se s ním bratanec, když zdává svý pětcer, řek to dál nesnesu a prchnu do lesu, žádný ženich nemá er, do nemá er ztrácí charakter. Jen potom může být premiér. A ještě na sprů, ještě kámo na birč. Bexu je taky nechává tady Luďovi ochutnat svoje vajca. Dobré, no, a Luďovi asi vajca už došly, tak...